Poslední video s Anet, co vám líbilo, tak jsem si dneska pozval znova. Dneska nás čeká trošku nepříjemnější video pro nás, což znamená, že vám se pravděpodobně bude líbit víc. Je to pravda nebo úkol gym edice. Pravidla jsou velmi jednoduchý. Máme 7 otázek, 7 úkolů. My si můžeme vybrat, jestli chceš otázku nebo úkol. Obojí je hrozný, ještě horší, než si myslíš. Těším se. Tohle to je k úvodu všechno. Anet vás teď pozdraví jako vždycky. Ahoj, ahoj. A nezapomeňte like, odběr a jdeme na to. Dáme kamenušky papír, dobře začíná, tak? Kamenušky papír teď. Ta hra se jmenuje? Kamenušky papír teď. Kamenušky papír teď. Chceš začít? Ty začíná. Můžeš se vybrat. Chceš pravdu nebo úkol? Odstřelíme to úkolem. Tady jsou úkoly, takže tady si něco vyber. Kámo, já tam vůbec nechci. Já jsem nějak zčervenal. Co tam je? Tancuje 30 sekund břišní tanec nebo balet. Kámo, a teď přišlo nejvíc lidí do... Teď zase tu barvu ztratil. Tak jsme to odstřelili hezky. Tohle je jeden z těch zlejch, takže... Ukaž mi, jak se tančí břišní tanec nebo balet. Břišní tanec máš takový to tohle, že jo? A kde? V té jedno. Kámo, tohle jsou moji bejvalí spolupráci. Zlejom. Víš, jaký to je hrát týmový sport? Tak to stopuj, ale. To bude nejdelší 30 sekund v životě. Ale chci, abys do toho dal srdíčko. Máme 30 sekund. Já jdu pryč, kámo, já jdu pryč. Už sem nikdy nemůžu přijít. Ale i balet jsem do toho zakomponoval, na vás? Super! Jsem taky chvilku dělal balet. Já prostě umluvím, že tady přišlo úplně nejlepší zrovna. Kámo, přišli všichni do prdele. Tady nikdo není většinou. Já si vezmu pravdu. Já ještě nejsem ready na žádný úkol. Tady s tímhle se skupení lidí, ty vole. Kolkám. Ne, kámo, ne. Dělej. Ty mi řekneš, že budu někomu upravit techniku a se pojebu, kámo. Ale musíš odpovědět. Nebo ne. Když na to nebudeš hodně chtít odpovědět, tak si můžeš vzít úkol. Dobře. Takže pravda nebo úkol? Pravda. Bojím se, co se bude. Šup, šup. Tak tady je easy. Co to je? Podvedla jsi někdy. Jo. Podvedla se. Jo? Jo. A jaký to bylo? Hrozný. Přiznám, že jako doteď mě to svědomí velmi bolí. Bylo to tak nějak u rozchodu, jo, takže to bylo to. To se nepočítá vlastně. Jako počítá, já to počítám, takže nebo co? To spoustu lidí ale říká. Co, že se to nepočítá? Že už je to tak na hovno, že potom vlastně se to je vlastně jako takový pozitivní krok. No jasně, pozitivní. Jasně. Prostě doporučuju si volet. To bylo easy. Vybrala jsem se asi jednu z těch lehčích otázek. Já jsem ráda, že jsem se rozehrála. Já dám pravdu. Máš pravdu? Já dám pravdu. This one. Tenhle pile. Volal jsi někde na někoho policii. Volal jsem nedávno, když mi někdo pobil autem klíč. Když mi Štěpánka ukradla grill. Ne, volal jsem jednou, když mi bylo 16. A byl jsem ožralej někde v centru. A někdo na mě měl nějaký keci a mě nenapadlo nic lepší, než zavolat policii. A já, to máš za problém, on něco na mě zpátky říká. Dobrý den, policie. Ne, snitch jak svině. Jako fakt si jako vytočil. Jo, normálně jsem mě zavolal. Pak mi došlo, co dělám, tak jsem to položil. A za hodinu, haló. Dobrý den, pane, kam se jenom chci zeptat, jestli jste v pořádku. A já, děkuju, jsem, nashledanou. Jak asi ne. Nevím o tom. Ty jsi volala? Jo. Kdy? Jako? Já jsem jednou byla na Letný ve všední den. S kamarádkou jsme tam stáli, koukali na tu vyhlídku a přišel týpek, co si honil péro a šáhnul mi na prdele. Měla sukeň, jasně, sukeň. Takže jsem tak jako pozdrhla a já. Ladies and gentlemen, Anet, chci vybrat svůj první úkol. Ne, já jsem si ho nevybrala, on mi řekl, máš úkol. Ne, ale teď co můžeš vybrat? To nemůžu nezvládnu, ale není to interakce! Interakce! To je jediný, to mi neříkej. Tříminutový blank máš. Kámo, tak ty jsi dítě štěstěny. A co když ho nedám, jako už ho zkusit, ale nedám? Tak máš další úkol. Honzo, a to si nechceš, ale jako pravidla tady na místě. To je napsaný tam, kde minule, koukej. Ne, napsaný je to tady a že to ale tak tohle, není. Podívej se, tohle je do roku 2022, nová vyhláška je tady. Nová vyhláška je vždycky pro hodně. Tak se mě nazvem a pojď plankovat. Perfektní, chceš přinést dečku? No můžu to udělat tady? Můžeš to udělat, kde chceš. Doma? Já nesnáším plank, jako mě i minutovej bolí. Takže, pravidla jsou jednoduchý. Uděláš 3-minutový plank, bude na porotě, jestli to uzná. Jaké to je, to uzná? Pokud nedáš 3-minutový plank, tak musíš odpovědět na nějakou otázku. Hm? Tak se mě nazvem a jdeme na to. Řízeň. Já ti pak přinesu vodičku. A už počítáš? Ne. 3, 2, 1, teď. Ty, já už nemůžu. Pojď. Ty máš tady takhle vyholený vlasy, jo? No. Čím to je? Ty to není vidět? Vy jsi měla co ptát. Je takhle. Nedal. Jakože já bych dala 2 minuty, ale nedám 3. No tak nevadí, pohoď, jdeme odpovídat, tak jo? Když si tady vylosovat otázku.
A když jí nebudu chtít odpovědět, tak budu dělat další úkol, ne? Ne, dostaneš koleno. Kolem do hlavy. Jo, jo. Měla jsi někdy něco s někým známým? Jako ne, to neznámým, ale s někým slavným, nějakým influencerem. Tak, jelikož jsem měla dva vztahy s influencerama, s Kubou, s Edem a s Tomášem Reskem, Rezone. Takže jakoby inklinuješ k těm youtuberům? Ano. S jedním slovenským youtuberem. Ale tak řekni s kým? Ne, tam nejsou jména, tam je, počkej, měla jsi někdy něco s někým známým? Ano. Drop the mic! Neřekneš nám to. Nenapsal jsi tam jmenuj. A neřekneš nám to. Tak no. Jednoho nám, jednoho. Explant jsem se líbila, aby se nenatáčel. Ano. Very nice. A ty lidi tady jako znám od pohledu, nebo jako nějakým způsobem vím, jak jsou vzdělaný a jak jsou dobrý. A já tady budu tancovat, vole, nevím co. Ty máš tak zlomyslný. Ale to je problém budoucí Anit. To budoucnost ale třeba přijde za 2 minuty, víš? No, tak pojď. Já jdu, ne, stejně, já jsem na řadě. No seš, no. A tak pojď. Dám si, co jsem dělal, úkol nebo otázku? Měl jsi otázku. No, tak jdu úkol. Zavolej někomu z kontaktu, že si naboural auto, to si děláš prdel. To jsem zrovna teď nechtěla. To si děláš prdel. A můžeš si ale vybrat koho? To nemůžu, ty vole. Zavolám mámě, tu trefí šlak. Já zavolám Martinovi. Ale musíš být fakt jako... Ať pro mě přijede. To je ale hrozně hnusný. Telefonní číslo. Zjistíme, že Lišák vlastně nemá kamarády. Počkej, Vojte. Super, ale ty vole, teď zjišťuju, že vlastně já kdybych naboural. A komu mám zavolat jako ještě? Zkusím ještě jednou Martina. To mají průser kluci, ale ty vole, to jako jsou docela čuráci. Já zavolám Kylovi. Čus, brácho. Čau, kámo, prosím tě, máš čas? No, pojdej. Já jsem kámo zase do***l auto, ty vole. A jsem tady v Davicích. To byste dojelo auto? Já jsem ho do***l, vole, zase. Kecáš. Jo, mám, no, urvaný, no, vole, mám urvaný kolo vzadu a zadek, ty vole, docela na sračku. Kecáš. Ne, a potřebu, ty vole, já jsem volal Martinovi, ten mi to nebral, vole, nikdo mi to nebere, ty vole. Já jenom potřebu něco naložit tady do auta. Pošle mi adresu a přijedu. Kámo, no. Hele, nejdřív bych ti chtěl říct, že tě mám strašně moc rád. My natáčíme video a tady ta kravka vedle mě mi dala za úkolet, někomu zavolám, že jsem to, jsem v pohodě, kámo, strašně mě to mrzí, já jsem to musel udělat, ty vole. Mrzí mě to, vole, že jsem tě musel, já, počkej, já ti natočím, až bude tady tancovat uprostřed fitka, jo? A pošlu ti to, vole. Ne, cením, kámo, máš u mě večeři, děkuju. Čau. To je kámoš. To je kámoš, ty vole. Tak, a ty se seber a běž tancovat. Já doufám, že se vytáhne. Popros někoho o správný základ na guláš. Držíte. Ty kokos. Tak jo, Anit. Ty seš, jak se máš? Takže úkol, nic si neudělala ještě. Tak si tady můžeš vybrat. Tak pojď. Dělej, přešti to na hlas. Anito. Co je? Můžeš někomu pochovat zadek. Můžeš se vybrat, ideálně klukovi. Přijď to řekni, kámo, to je dobrá prdel. O to podle mě nemají zájem. Tam nejde o to, jestli o to mají zájem. Tam jde o to, že ty za ním přijdeš, takhle ho čapneš do prdel. Nebová prdel draku. Už je úplně sexuální napadení, ale... Hele, dělej, šup. Nejlepší den v mém životě. Kluci. Dvě? Nejdvě. Mám jenom hlubom chci říct, že máte fakt pěkný zadky. Děkuji. Není za co. Jinak. Hele, jako nekoukala jsem vlastně, jo, ale dobrý. Ano, chválím. Kámo, chudák, byl úplně rudej. No, tak já jdu cvičit radši, já už byla jak ti domů. Já jdu cvičit. Ne, nejde. Já jdu cvičit. To si sebe vycvičit teď ten stůd. Ale měl fakt dobrý zadek. To je dobrá práce, Anit, pojď. Já si to podcvičím, jo. Tak já si dám tady něco, no. Čeká otázka nebo úkol? Kámo, úkol, vole. Zdaleka neměla to nejhorší. Tak bude úkol. Do it for the content. A do pusy, jo? Do pusy? Co klidně taky, ale ty už jsi trochu triggered, viď? Já se začínám trochu bát. Ne, vůbec. Předstírej, že je osa tyč ve strip klubu a udělej tanec, kámo. Jsi kráva. Musíš si teda do kotouče, aby to stálo. Já si tady sednu do rohu a budu dělat, že tě neznám. Tak jo, no. Jak dlouho? 15-20, prostě jsi jenom jako dobrý taneček. Už to feeluju, kámo. To ti vrátím. Ale jako, good job. Nedělal jsi to už někdy předtím? Jako celkem jsem se v tom našel, abych řekl pravdu. Já si myslím, že se mi to docela šlo. Tak ty vypadni. Podej si nějakej setík, jdeme na to. Já jsem teď měla být nějaký tohle, takže... Tak co chceš? Pravdu.
Body count. Ty vole, ty seš zlé. Můžeš si vzít oko? To jsem tam nějaký napsat. To řeknu asi. Je to dvouciferný? Jo. Kolik tě? Teda myslím. Tak dělej, tak to by bylo. Kolik? Co? No kolik? Přemýšlím. To už je blbý, jestli musíš přemýšlet. Flashbacks. Začíná jít slzy. Ani to, ty vole, co ze mě děláš srandu, ne? Já bych to fakt musela jako hodně připočítat, to já ne to, ale myslím si, že to je nějakých třeba 10-11. Kamu, mě bys třeba strašně zajímalo, co bys řekl ty. A mnohem míň. Je to od 10 po 13 třeba. OK, dobrý, jdeme dál. Co je? Ne. Ano. Ne. Ano. To je úkol? Mhm. Zeptej. Já nevím, co to je, tak to přešti. Zeptej se někoho, jak udělat pořádný základ na gulák. Ale musíš vážit. Kámo, kde bys za něm přišla? Čau, ale ty to budeš vědět. Já jsem nebavil. Hej, ty jsi však hovado. Ale to není z hroznýho. Ne? Ne. Musíš překonávat komfortní zónu. Musíš prostě vzít ten úkol, roztrhat ho. Posunout se a být lepší člověk. Ty máš čočky? Mhm. Hezky. Tak pojď. Anet? Můžeš se zeptat? Já mám takovou nezvyklou otázku, ale jenom. Nevíš, jak se dělá kvalitní základ na guláš? Já ho nikdy nedělala. Hnej maso, takže... Ne, výborný, děkuju. Ach jo. Nedozvěděla jsi? Ne. Hej, že už se mnou nikdy nic nenatočila. Ne. Tady jdeme dát bicák, Anit? Ne. Já si myslím, že tam je cibule. Anit, já si myslím, že si rozehřeješ kastrol. Rozehřeješ si kastrol. A dáš tam olej a cibule. Tak vlastně uděláš základ. Ale taky si myslím, podle mě. Ty jsi úplně nasraná, to se vidím. Tobě to dělá velký problém, ale vy. Tohle je moje komfortní zóna. Ty jsem tam. Podáváš své limity? Ale dobře to zvládáš, jsem to pišná. Jo, dalo mi to hodně, ale. Ne, úplně vytočená. Ty se nebudeš vybírat. Dělej. Ne. Já už to poslední, který mám. Ne, to není. Vraťme to. Norma je to top day. Že dáme třeba dva. Dobře, takže dáme dva, tak mám prostě poslední dva. Teď si. Kámo, nejde. To nemůžu prostě. Dotoč zbytek videa v trenkách. Prostě. Triko si ne? To si radši sluchat. Triko, ty idiot. Já ani nevím, jestli mám trenky. Nemám. Nemám. Rukou v nohavice. Máš trenky. Ty jsi hovada, ty máš trenky. Kámo, já tady nemůžu. A to chápeš, no to asi ne. A to je něco jiného. To není vůbec nic jiného. A navíc já nemám trenky, ale já nosím slipy. To je tvůj problém. S rukama v trenkách to teda takhle by to šlo. Kamo, sundej to. To pohled, ty vebrej. Kamo, sundej to. Přezdi celý tím jasně. Ve stojce. Přejdi. Jsem ti jaký chtěl dát. OK, a nemusím na jeden zátah, ne? No, mělo by to být na jeden zátah. Tak já za to odpovím. Na otázku udělám. Co to stojí? No to udělám taky. Ale k tomu ti ještě odpovím na otázku. Okay. Tak začneme otázkou, já se pak vole budu červenat ve stojce. Kdybys měl mít s někým zápas, s kým by to bylo? S tebou? No asi hovno, odpověz normálně. Jako v Clash of the Stars? Třeba. Sravně Freescoot, ale Freescoot. Já jsem se s ním teďka nějak viděl a byl v pohodě. Ty vole, ten mě kámo, jsem ten mě jednou čapnul v ringu a jsem myslel, že jsem ve stratosféře. Kámo, nevím, já si dám stojku a rozmyslím se. Nenapadá, zajímalo mě právě. Vůbec jako... mě nenapadá, jako nikdo, já zkusím rozmyslet. Ne dozadu, ale dopředu. Já jsem špatně zařadil. No hejbej se. Před každým závodem musíš rozehřát pneumatiky. Kámo, ale tam nemůžeš sedět, já jsem tam za chvilku. No a konečně jsme se někam posunuli. Pojď. Ty vole, to už jsi do toho dostal. Ty krávole, kolik jsem... Tam jsem. Uznáš mi to, a? Ty krávo, trapezy. To bylo lepší, než jsem čekal. A relativně jsem udělal pár kroků. Jo. Jdeme dolů, pojď. Klepou nohy ještě furt. To je ze mě. Jo, to je možný. Otázku a úkol k tomu. Chceš otázku a úkol k tomu? Anit se rozjela, Anit se to zalíbilo oslovovat lidi o gulášový recepty. No. Toho z Jim Beamu nemůžeš vystát, tebe. Ne, to nejde. Když nechci odpovědět, tak si můžu vzít úkol, takže úkol. A je tam někdo, jo? Jsou lidi, kteří tam nemusím tolik. Kamo, ne, to nedělá. Tam je opravit někomu techniku a kamo, ne. Dělej. Já udělám cokoliv, ale jenom nebudu opravovat techniku. Ani. Chceš, abych brečela? 150 kg bude, tam jde deadlift. Kamo, to je úplně na p***u. Takhle musíš. Zvládneš. Já se před ním pobleju. To můžeš si říct, jak to bude zajímavý. Čau. Sorry, jdeš to úplně rovno. Nemůžu se na to dívat, je mi z toho zlé. Take your time, řekni, máš budeš ready, já se tady odjedu 30.
jestli budeš opravit techniku. Já jsem přišla za tebou, ti říct, že to je úplně na hovno. Jo, no vidíš, jde ti to, tak běž. Takže Ani tvrdí, že tam jsou spolu, to znamená, já toho jednoho odlákám a ty to uděláš. Jdu na to. Kámo, pomůžeš mi s něčím jenom tady vteřinku? Na minutku. Stačí jenom bod, zvládneme. Tady točí nějaký video a Ani tohle musí teďka jít za Hektorem a opravit mu techniku. A ono se bojí, že seš tam, takže teďka musí jít sama. Kámo. Čup, už jde. Ahoj. Co potřebuješ? No, já jsem jenom viděla, jak to cvičíš. A jako dobrý, ale bych tam něco poupravila. Takže bych tam, víš, něco víc jako... Mám to zvednout? Co bys poupravila? No, jako měl bys trošku, víš, jako zabrat tím středem a trošku jako pánev. Ale jinak jako celá solidní výkon. Děkuji. Není za co, není za co. Já budu koukat ještě jako... Jo. Dobrá práce. Anito, dobrá práce. Jaký to bylo? Řekl jsem, že to je sranda, nebo ne? Ne. Tak ty jsi absolutní sranda. Já mu to nebudu říkat. Ty jsi odcházel a on. Dobrý, takže tady máme poslední úkol, Tany. Dělej cvik s lehkýma činkama a řvi u toho. Takže tady borci jedou deadlifty 300 kilo a drží u toho úplu. A tady pojedu 7,5 kg. Kámo, tohle je tak specifický gym, že mají všichni p***i úplně. Jo, otázka o Tany. Nejhorší zážitek, co se ti stal v posteli. Jednou jsem spal s jednou holandinkou, která smrdila jako kořenová zelenina, jak základ na zeleninový vývar. Takže jako ryba. Ne. To byla jiná? Ty máš docela štěstí. Jo, počkej. Smradlavý. To bordel, ty jsi tady pochopila, kam ty máš úplně převařený mozek. Nejhorší zážitek úplně byla si s Kubou. Jednou za mnou přišla jedna holčina a... Co? No, jednou za mnou přišla jedna ště... Ona mi psala, my jsme se znali. Já jsem nepoznal, že je opilá. Přišla za mnou a já, ty krávo. A takhle se mi šla na linku. Kávovar, kámo, mi tam rozpala. Ležela tam, svlíkla se, jsem odstupoval. Dělej, po mně. A já. To bylo zvlášť. Nebavíme se. Dokončil jsi to? Nenecháš jídlo nedojezený, že jo? Dobrý, Anit, mám pro tebe poslední otázku a úkol. Netancuj, veď. Ale je tam uprostřed gymu. Počkej si na hudbu. Anit. Děkuju. Mě úplně zmizely ale prostě všechny choreografie. Dobrá práce. Já se omlouvám, pokud se někoho zklamala. Ale tohle video bylo mnohem náročnější, než jsme původně předpokládali. Mrzí mě, že Anit nežádal o spot na deadlift, ale nakonec upravila techniku. V tom videu to není vidět, ale není? Od toho úkolu, po to provedení, to bylo většinou 30 minut. Aha. Anit zabralo, než se odhodlala. Ale bylo to super, já ti děkuju, že jsi přišla naposled, hádám. A jestli se vám to líbilo, velmi rádi vám natočíme druhý díl, takže dolů napište, jestli o to máte. S někým jiným ale. A klidně nám dolů naházejte nějaký tipy na úkoly nebo otázky. Mějte si krásně, užívejte léto. Kdybyste nevěděli, jak cvičit, tak Anit vám ve fitku ráda poradí.